Desítky mladých střelců měřili síly na turnaji s názvem Hradecká diabolka. Střílelo se ze vzduchovek, a to v tělocvičně Hradecké základní školy Štefánikova. Je to závod určený pro děti do 14 let. Střílí se ve dvou kategoriích, do 12 let a do 14 let, dívky zvlášť, chlapci zvlášť. Můžou použít výsledek, který tady nastřílí, pro případnou nominaci na mistrovství republiky. Turnaje se zúčastnili nejen chlapci, ale i dívky, a podle organizátorů právě dívky jsou v této střelecké kategorii velmi úspěšné. Předpokladem pro kvalitní střelbu je absolutní koncentrace v danou chvíli. Mně se to líbilo od malička, pořád jsem říkal mamce, ať mě přihlásí na ty střelby, a vlastně ke konci to dopadlo tak letos, že se to povedlo a mám z toho radost, tak jako baví mě to. Turnaj Hradecká diabolka patří k nejstarším závodům na území města. Jeho vznik je datován už před rokem 1989.